Chuaní z Moravy. Tady fakt nikdo není. Tady se akorát vále ožralý spací Peter. Takže my vás vítáme u našeho Alko Session příběhového podcastu, kde budeme řešit naše alko příběhy a naše stories, co se nám staly. Nebudeme tady řešit žádné vážné témata. Budeme prostě řešit, co se nám tak stalo v životě. Všechno. Dali jsme nějakou anketu na Instagram, která dopadla v celku kladně, takže jsme tady a prvně teda se můžeme pobavit, kdo vlastně jsme, protože celkově nás znáte akorát přes Instagram. Jsme z Olomouce a tady s Menčou, a.k.a. Ondrou, jsme se rozhodli natáčet, nebo spíš vytvářet memes z našich oblíbených alkofilmů, jako je například Dědictví, shoutout Bohuš. Vlastně nejsme jenom my dva, ještě jsou další dva chábři, respektive chuani, tady z Moravy. Ale ti přijdou až do dalších dílů. Můžete se těšit. Je to tak. V tomhletom úvodním pilotu bychom chtěli tak pořešit pár příběhů o našem chlastání, co jsme zažili za náš naše zásadní život. Etapy v životě minulých let, kdy jsme se zjebávali jak psi. Jo. Náš profil na Instagramu jsme založili cca 2 roky zpátky a začali jsme tvořit na Instagramu, potom na TikToku, akorát, že nejvíc na hovno věc byla, že jsme vlastně měli víc lidí, kteří to sledovali na TikToku, takže na Instagramu jsme byli tak úspěšní, takže jsme se na to potom vysrali na rok a vlastně tento leden jsme natáčeli, nebo jsme začali tvořit znovu videa a dosáhli jsme vlastně 22 000, takže to je, myslím, slušný číslo. Ze začátku to bylo celku složitý jako na Instagramu dávat nějaký příspěvky, protože Instagram je oproti třeba TikToku jako s těma dosahama jako dost špatný jako takhle, protože ještě my jsme začali, myslím, v době, kdy ještě ani nebyly Reels, protože právě jako za těch 5 měsíců jsme dali nějak cca fakt jako 900 followerů a to jako dost málo proti TikToku, kde jsme měli třeba, myslím, že 8 000 followerů. Cca, no. Takže jsme to vlastně dosáhli jenom díky Reels. No vlastně jsme to teďka dosáhli asi díky Reels, těch 20 000, takže prostě pro každýho je to teďka možnost jako fakt natáčet ty Reels, protože na tom Instagramu to má teďka hype jak svině, jako reálně. To je vlastně to pravda, no. Stačí natáčet, co tě baví a tvořit. Je to tak. A ty fanoušky si to svoje najde, no. Nebo doufám, že máme nějaký fanoušky. Snad jo, jako roste to jak prase, jako v poslední době, co teďka ty Reels předvádějou, to je jako extrém, jako i ten TikTok teďka i nedělá takový hype, jako ten Instagram v poslední době mi přijde. A je pravda, že čím větší pičovina to je, tak tím víc to má shlídnutí, že jo. A tak jsme v České republice, takže to je jako... Vlastně to jakoby a jeden z důvodů, proč jsme se jako k tomu vrátili, že jo, protože aspoň víme, že to má nějaký dosah, že jo, když máš prostě 900 lidí, co tě sleduje, tak jsi jako rád, ale prostě když tam nevidíš nějaký progres v těch číslách, tak je to fakt nepříjemný už, když rok tak, prostě natáčíš a to. No a kde jsme se potkali, Ondřej? No, my jsme tady už, jak řekl Tomáš, rodáci z Olomouca, Holomouca. Přesně tak, už to táhneme spolu nějaký ten pátek. Samozřejmě, žádnej ten Olomouc, tady Pražáci. Jsou tam Boh Tesla, ne? Žádnej ten Olomouc, nebo Olomouc. Z Olomouca. Z Olomouca, no jasně. Tak s Tomášem jsme se potkali už, myslím, že v tanečních cca, ne? Ještě před koronou, no, jsme se potkali. Ještě před koronou, no. Takže jsme přišli na tančírnu s kámošem s Alexem a vlastně jsem tam potkal Menču a nějak jsme se zakecali. Borec se mě zeptal klasicky na Facebook, když to bylo ještě 4 roky zpátky, že jo, tak to ještě Instagram nefrčil. A nějak jsme se pobavili, párkrát jsme nachlastali, no a dopadlo to, jak to dopadá, no, chlastáme tady ve sklípku, jak... Já jsem si reálně myslel poprvé, když jsem viděl Tomáše, že to jako úplnej kokot, jako my jsme si podle mě nesedli jako reálně. Fakt, prostě jsem si říkal, ty vole, to je asi nějaký borec, který se tam chce přisrat, ty vole, ale jako nechci ho tady vyhlašovat, ale... A jako vyhlašuje mě slušně, ty vole, mu to nakonec to byl jako chábr, tyjo, a založili jsme tady nějaký Instagram, tyjo, a jedeme si spolu, ale prostě tam to všechno začalo a od té doby jako bych řekl, že my, co máme jakoby ty chuany z Moravy, tak z našeho okolí jsou jako fakt čistokrevně největší alkoholici, co známe jako reálně. Máme to ve své krvi, nějakým způsobem jsme se přechlastali tady, no. Z krve na víno, ty kokot. Mhm. Tak můžeme dát medailonek, dáme toho Ibizu. Můžeme dát medailonek. Já si pamatuju,
Asi, vole. Já nevím, jako já si pamatuju Ibizu, vole, pamatuju si pár chlastaček, kde jsem byl jinde, vole, než ve Varně, vole, nebo v Belmontu v klubu, vole. Však si nepamatuje ani tu středu, vole, co jsme probírali, vole, on je úplně v píči. Ne, tak ve středu si pamatuju, že jsme byli tady. To je dobrý, vole, pod stolem. Ne, ty jsi byl z postaven, ty jsi byl úplně No ožralý. jistě. A co dál? Nemáme co řešit, už to Máme bavíme. co řešit, vole, ty nemáš Takže co řešit. Hero Herouce / Chování z Moravy. Děkujeme. Děkuji. Počkej, nechtěli jsme si ještě to dopít dolít? Jo, já začnu úplně od Nirvány, vole. Ale zase to začne tím, že si nalijeme, vole. Tak, čekejte. Čekej, to je víno, to se nemůže... Jak se Já už jsem na futro. Ale já potom začnu blekotat pičoviny. Počkej, vzal si stejný víno, abych to nemíchal. Jo, ale vole, mi s tím tady udělal nějakýho to kokot Šalamouna. Tak a nějak reálně třeba měsíc po té tančírně, kdy jsme odchlastali celý taneční, což je jako taky celkem story time, ale to necháme na někdy jindy, o tom potom, jak se říká. A nějak jsme šli prostě, protože vlastně začala korona a už jenom pár hospůdek mělo tak jako otevřeno, protože se báli, že jestli budou muset vlastně jakoby takhle, co s těma sudama, že hospí, že aby se to nějak nepojebalo. Tak jsme šli do Nirvány, což je jakoby takový místní pajzl, nám vlastně ještě nebylo 18. A tam se Shoutout ještě... Nirvana. Přesně, už to asi neexistuje, nebo spíš ten výčepák už je podle mě podrnem, ale tak co s ním, no? Chudák. Já jsem tam byl nedávno a ono už to je, myslím, pod studentama čistě a ten samotný výčepák už tam není. To byla tam za nějaká nás asijská byl. minže. Velká čínská zeď tam byla, podle mě. Je to tak. Byla tam. A no, takže nám vlastně bylo 17 a šli jsme tam ještě s jedním kámošem. No a nějak jsme se jako tak začali prostě bavit, dali jsme si pivánko klasicky. A ještě jeden náš známý, pan Honza, toho určitě taky uvidíte v nějakém našem dalším díle, tak začal pořádat úplně topový housky, jako fakt jedný z nejlepších, na kterých jsem kdy byl. Ale bylo to atmosférou, bylo to lidma, show, klasicky. No a to byla první houska, kdy on mě vlastně ještě neznal a Ondra mu napsal, že jestli bych tam taky nemohl dovalit. A to byla teda solidní houska. To byl takový zlomový moment, kdy jsem zjistil, že to má, že absolutní alpa, jako. Ne, protože ono to začalo tak, že my vlastně jsme ani nevěděli, kolik kdo co vypije a nějak jsme prostě každý, ani nevím, ale prostě synchronně jsme každý vzali 42 vodku, půl litr a bylo nás tam 7, takže jsme tam měli 7 půllitrových prostě 42 plus nějaký pivánka, vínečka si pamatuju, že tam padly a nejhorší na tom bylo, že my jsme tam přišli na ten byť ve 3 odpoledne a vlastně o 4:30 už nebylo co pít, no. Ale taky to tak vypadalo, ale. Reálně doba, když jsem pil 42, to už je hodně za mnou, jako to je hodně minulost a sám ten alkohol bych neodsuzoval, ale prostě vodky já už jsem se přepil, teda nevím, jak ty to má, jako. No, jako extrém, Jak feeluješ 42? No, tak 42, tak to byl úplně standard, že jo. Klasický Caprio Juice do 2 litrů, 42, potom jsme teda překlusali na Finlandii, na kokosou, ale ta zas sladká mrtka, takže. Nebo jako každý mladý kluk, ještě před klubíkem někde v parku, že jo, 42, Přesně to je k sobě, jako pak. Flaška na půl, ať Jak musíš utrácet, ty vole. Jak člověk přestane chodit do parku a už jde prostě nějak civilizovaně aspoň do hospody nebo někam, tak prostě 42 už se nedává, to je pravidlo, jako. To je stejný jak Božkov, jako. Je to tady, jako já osobně nejsem fanoušek Božkovů. Na Boženě začínáš jako někdo na to chlastá doteď, ale to jsou prostě takový ti staří kapitáni, ty vole, kteří neví, co by kdyby. A zase jako prostě flaška za 110, ty vole, co jsme, ty vole. Je to tak, ale když už jsme tady byli ohledně toho covidu, ty vole, jak všechno zavřeli, tak já si pamatuju, že pár těch hospůdek jako otevřených fakt bylo. Jo. A pamatuju si fakt jednu tu chvíli, my jsme chodili vždycky z Olomouce na Svatý Kopeček, to je taková tady místní hora, místní menší hora, prostě ty tam Stop, zoo. vole, to není žádná místní hora, ty kreténe, vole. To si děláš prdel. No, Olomoučák jak poleno, vole. Ježiš, to je Nemůžu ho nadranej, vole. To si spletl s, vole, s Mikulovem, ne, vole, s tou horou, s tím kopečkem. vole, ty tak jak kokot. bys to řekl, jak je to menší hora, vole. No to je prostě, Víš, jak mě bylo jednou, to je než jsem tam prostě došel nahoru. vesnice, která je vzdálená odsud třeba 12 km a je tam vyhlášena bazilika, kde byl No a i to papež řeknu. Pavel II. Jedna z těch málo hospůdek, kterých byly otevřeny vlastně přes korunu, tak to byla hospůdka u Máci na Kopečku, což je taková vzdálenější vesnička, kolik to může být, 12-10 km. A No.
je tam vlastně vyhlášená bazilika, že jo, kde byli papež druhý, takže jsme tady měli papeže, kdo to může říct. A vždycky jsme si dali challenge, že jsme dali sraz v Olmu na Nádru a šli jsme tam pěšky, po cestě jsme možná něco málo vypili, ale to už si nepamatuju. Ale nejhorší bylo, že když jsme tam šli bez navigace a byli jsme možná i trošičku připítí, ty vole, tak jsme se ztratili a vešli jsme na pole a jak tam byly hrozný sračky, takže jsme byli všichni zaboření po kolena ve sračkách a vlastně jsme tam došli až do té hospody, foukolo jak debil, zima byla. No a v té hospodě se děly věci, které se děly, no. To si pamatuju, jak jsme šli tam a byla ta zima hlavně, prostě pár záblesků, že fakt jako prostě chumelenice jak hovado a teďka, že ses prostě po 4 roku nebo tak, co jsi nebyl v hospodě, ses prostě dostal do uzavřený hospůdky, tyjo, teplíčko tam bylo a teď to pivánko, jak ti přinesli, tak to bylo jako hodně labůžo, jak se říká. No to byl nějaký ten systém, jak se to jmenovalo, zdechlej pes, ty kokot, nevím. Nevím, něco takového v té době bylo. Nebo ztracený pes, nevím, nějak tak, něco se psem. Jak? A pamatuju si, že jsme tam vešli a byli tam takový ti klasický štangasti, kteří už tam prostě seděli od 9:30 a vešli jsme tam do toho salonku a nám ještě nebylo 18 právě, že jo. A báli jsme se, nebo nevím, jako nám to ani nedošlo, ale nám nemuseli vůbec nalít. A my jsme si sedli a servírka, co si dáte? A my jenom 4 gustavy, že jo, to je prostě 13, prostě jako silný pivo celkem. A když jsme si to objednali, tak ona se jako tak pousmála a říkala, jo, dobrý, ale si třeba tak 2, 3. Ale když jsme se začali objednávat to 7, 8, tak už to bylo taky zajímavější. To bylo hodně v nepořádku ten večer, jako i když si už pak po té hospodě tolik nepamatuju, tak nějaké videa tam byly, co vím. Jako no ono to klasicky začalo v únoru, že jo? A já jsem si řekl, že bych mohl dodržet nějaký suchý únor. A to bylo nějakého 2. nebo 3. února. A sedli jsme si do té hospody a já jsem říkal, tak nebudu pít kofolu, že jo? Tak jsem si dal pivo. No a dopadlo to tak, že jsme tam byli třeba tak za ten měsíc podle mě tak 5x, 6x určitě. Jo, tam jsme chodili často v té době, jako když prostě byl covid, tak kam by si nám šel, že a teď, když máme čas na nějaký výlet, tak si zajedeme k Mácovi, dáme si zase klasický 5-6 chlazených gustávků a je nám výborně. Hodně nostalgicky, většinou i stejnou cestou. Yes. Kokot. Dobrý den, pane Moravec. Očekáváme interview tady s tímhletím hochem Tomášem Kubáčkem. Pane Moravec. Jo? Vy mě vidíte? Jak? Vy mě vidíte? Jak mluvím? Tak, jak jsem mluvil? Vůbec se na mě nedívej tady tím tónem. Dobrý. Tak mám začít já, nebo ty, vole? Počkej. Co je, vole, dolík si, ne? Ty jsi se nenalil. Tekutý ježíš, ty kokot. Nevím co dál, v Nových Hlosinách jsme byli na chatě, do pí červené víno. Tak to bych takhle chce jako zrekapituloval, ne? Já jsem třeba, já si pamatuju, že jsem řídil akorát, pak jsme tam se někde vožrali. Já jsem se vezl, no, na předním a chlastal jsem si vínečko. Ve stylu, ty vole. Dobrý to bylo. Já si pamatuju, že jsme nějak ty ženský tam chtěli dostat dozadu, ne? Pamatuješ to, Tome? Já už jsem trochu opilej. Já jdu do piče. Klip. To mě posero. Mě bolí ledvina. Píčovina. Nemáš tolik klasta, ty kurvo, je to nedobrá. Ty taky, vole. Nový Losiny, no, ty vole, dobrá chatinda, vole, dali jsme to dobře ve stylu, vole. Ty jsi řídil co, vole, ty jsi měl felinku, ne? To jsem měl ještě felinku, ty vole, to mě tatík půjčil felinku. Táta, v dnešní době už teda, ty, já jsem upgradeoval. Ty vole, klasická červená, ty vole, kdo neměl feldu, ty vole, když mu bylo 18, ty vole, tak není, vole, bowler, podle mě. Je to tak, na tom se naučíte řídit. Vy děcka, z Prahy, žádný BMW, Felicie, to je přesně, ono. Ty vole. Žádný golfy, vole, vyupravený do piče. My tady na Moravě, to je jiný život, jako. Přesně, ty vole. No, ale nějak jsme to šperkovali, ty vole, měli s námi ještě nějaký minže, ale nějak se to páslo. No prostě jsme věděli... Přelož ty vole slovo minže, co znamená minže, vole. Ženy. V naší moravštině. Ženy, měli s námi ženy, my ještě teda v té době panicové. Ještě bylo to v takzvané době bronzové, a.k.a. virginské, takže Virgionovy vodopády, takzvaný, vole, mohly padnout. Nepadly, čímž pádem jsme tam chlastali pouze ve stylu s klukama. No ale základní věc z toho byla, že prostě jsme chtěli vyklidit auto, protože tam byli ženský, protože ta Felice byla prostě... a čistili jsme to, jak kde byl, a ty jsi si ještě kupoval takovou tu šprcku, ty vole, na ten, na volant.
Samozřejmě je potřeba, ten volant ten byl úplně v prdeli, ten byl prostě takovej... A ten kreten si vzal šití a normálně tam šil celý ten zmrt, třeba tak půl hodiny a bylo to samozřejmě úplně govno. No, k hovnu to bylo, protože tady pan Tomáš ty prostě ženy si to- nedomluvil. Nedomluvil ženy. Ale to není můj problém, že jo? To byl problém těch žen, kteří nechtěli jet v tu dobu. Já si myslím, že to byla krutá chyba z organizaci tvojí. Pojďme se posunout dál. Takže jsem tě vyzvedl a vyrazili jsme směr Nové Losiny, kde byla No ale prostě počkej, chata. ono to má ještě takovou pointu, ty vole, ty jsi mě No. vyzvedl, ale já jelikož jsem nějak měsíc nepil, ty vole, měl jsem takhle nějakou sober chvíli, tak jsem si pamatuju, že já jsem si normálně udělal snídaní s domácím cheesecakem, kdy vlastně do toho krému jsem si přimíchal Jameson, takže jsem vlastně snídal ty vole cheesecake s Jamesonem a mezi tím jsem do sebe čipoval, že jo, vínečko, který jsem si potom vzal ještě do toho auta, ty vole, to si nepamatuješ, vole. To si nepamatuju, ale pamatuju si, jestli byl hodně moc. A A teďka jeli si, jsme klasicky přes Waze, vole, no, ale ty jsi byl taky na hromadu, vole, to zase, vole, drž piču. jakožto řidič jsem byl absolutně A střízlivý. jo, ale tak vole v autě, ale potom co se dělo, vole, v tu noc. No a nějak jsme se tam dostali jako ve stylu, já jsem asi po cestě tu flašku vypil a dojeli jsme tam a nějak se to začalo vyvíjet, samozřejmě flašky si vystrkala na stůl. Potom, kdo bude chtít, podívejte se na profil na náš, budeme to mít v Reelsu a dáme tam i nějaký fotečky pro inspiraci, kdybyste si chtěli poučit na nějaký kalby, že jakoby kolik flašek je tak standard na ožrání se na 2,5 dne. Prostě takový klasiky budou na Reelsech, jako ty odshoty z těch podcastů by měly být na Reelsech. Klasiky, no. No a zbytek možná najdete na... Hero. Přesně tak. Je to Hero, tak. _com. Nevíme ještě, jak Kokot. dlouho tenhle podcast bude trvat, ale nějakou část z něho dáme určitě na Hero. Ještě nevím, jak dlouho to bude, ale Uvidíme, jak z toho vybudujeme a hlavně potom nám napište, kdybyste o to měli zájem. Nebudeme tak zvaně nic tlačit na sílu. Máme to jenom pro vlastní prdel. Protože stejně je dneska pátek a chlastali bychom tak jak tak proč to nenatočit, že jo? Můžete si to pustit buď předtím, než budete chlastat, anebo když budete mít radního kocoura takzvané dojezd, tak si to pustíte, ty vole, a můžete si dát taky dvoječku, protože jak se říká, ty vole, netrap se, ty vole, dej si dvoječku, šardané, ty kokot a budeš znovu ve hře, vole. a nebo si to můžeš prostě pustit, jak půjdeš z klubu domů na koloběžce do Airpodů, vyčiluješ báchor a prostě si poslechneš, jak se pořádně chlastá, protože ty jako vole. Dobře jsi to řekl. nechci vyhlašovat Prahu, ale v Praze se pilo. U mě, sám jsem pil v Praze a přijde mi, že vy Pražáci, A tak v Praze se pije něco jiného než prostě jak tady na Moravě, no. Na Moravě se prostě chlastá, ty vole, víc to víno, víc to tvrdý. Takže mi přijde, Jo. že prostě v Praze se víc čáruje, ty vole, rýsuje, tam jsou víc na to geometrii, no. U nás je to prostě, vole, víc do chemie, vole, takzvaně na nějaký to vínečko, prostě nějaká ta palírna, ty vole, ve stylu švestka doma, ty vole, ožereš se, vole, s tatou, vole, ve sklepě máš jedno, vole, vypneš na celý týden, ty kokot. Takže tak, no, cheers, vole. je to tak, jak říká Tomáš, prostě v Praze se víc rýsuje než chlastá, jako tady na Moravě máte úplně jiný zážitek, vy Pražáci. Přijďte za náma, všechny vás tady očekáváme v Olomoucu, tady na naší moravské půdě, Přesně. srdce Moravy. A ještě hlavně nechápu, že prostě, když někdo v Praze řekni mi nějaký dobrý klub, tak jako takový ty real G's prostě řeknou jako nějaký dobrý, ale většina ti prostě řekne duplex, ty vole. A to je prostě, vole, patrová píčovina, kde prostě přijdeš, drahý je to jak debil a stane se tam úplný hovno. Nebo? Já mám jako... Já jsem tam jako nebyl, ale ty jsi tam byl. Já vole, jsem tak tam popiš byl, situaci, no. tak Tomáš určitě naráží na mě. Já jsem v Duplexu a v Duplexu jako reálně Ve stylu tam byl, ty vole. byl jsem tam ve stylu. Ve stylu jsem tam přišel a ve stylu jsem zaplatil víc, než bych zaplatil online, protože prostě online je to levnější. A ten klub sám o sobě je takovej... My jsme tam teda nebyli jako v pátek nebo v sobotu, ale v nějaký všední den, prostě klasika. Nevím, ale kolik... jsi tam chlastal jak píča, ne? Nebo? Jo, samozřejmě vždycky, kde jsem, tam se chlastá jako piče, ale problém byl ten, že sám o sobě ten klub, nevím, jestli tam je víc prostě pater, jako, ale bylo jenom otevřený jedno, když jsme tam byli. Takže si to moc nepamatuješ, vole, ty jsi byl klasicky na drát, vole. Pamatuju si to moc No, dobře, jistě, moc vole. dobře. To je hovado. Tady Tomáš, ten si většinou nepamatuje, jako. Ne, ale tak to je o tom, že kolik toho vypijete, ty vole. Vemte si, že někde vypijete litr, ne vína, ty vole, ale tvrdýho a potom si něco pamatujte, ty vole. Sáhněte si sami do svědomí, vole. Jo, ale prostě v tom Duplexu bylo víc turistů reálně, než prostě Čechů mně přijde a to už je tam tak namixované, Tak i protože ty to na playlisty Václaváku, jsou že jo? jiný. No jasně, no, je takový vyhlášený, a pak Borec tam, že jo, stáhl péro před stripterkou a chápeš, prostě takový divný to tam bylo. Jako klasicky v těch větších klubech máš klece, kde se nachází stripterky a prostě na ně čumíš, když tam dancuješ, ale
Tady tohle bylo jako takový divný, no. No jistě, no. A potom tam potkáš ty vole Carlose, který tam slintá vole na nějakýma stripterkama. Ty No vole. tady Nebo? shoutout Carlos Terminator Vémola, nebo myslíš A- jinýho Carlose? A nebo tam přijde ty vole Laubrichta, ty vole klasicky ve stylu. Pofelí si tam s chábrama. A je prostě Jo, dobrý, ale Leubrichtu máme rádi, Leubrichta Jo. je super. Jeho casty ceníme. Jinými slovy, vyserte se na Prahu a radši přijďte prostě do Olomouce, kdy sám Kelin, když tady měl koncert v S-klubu, což je nás prostě místní klub, tak vyhlašoval, že Olomouc je jedno z nejlepších měst v České republice, kde se dá kvalitně a dobře ožrat. Máš tady nějaké naše oblíbené místa, Ondřej? Jo, ale ještě bych se jako k tomuhle vyjádřil, protože podle mě jako každý interpret, který prostě přijde do města, tak jako vyhlásí to město samotný, jako že je nejlepší, ale jestli na tom je tolik pravdy, nevím, ale jakože osobně, kdybych to jako srovnal třeba s tím duplexem s tou Prahou, jak jsme se teďka bavili, tak jako reálně v Olomouci takový ty 2-3 zástížný kluby, které jsou jako fakt fresh na pátek, tak je jako reálně za prvé Belmondo, Zvané Bajlando. Bajlando, jak se tady říká v místním slangu Olomoučáků. Jako Bajlando je mega dobrý, máš tam rap stage, máš tam prostě klasický stage. No a třeba tady máme ještě Varnu, že jo? Tam, jak se bavil tady Tomáš, tak tam je prostě Přema Forej tam taky kalil, že jo? Třeba moje Hou ho tam taky viděla, prostě jako zatančil si s nima. A Motika. Motika. Jako Přema, nevím, jako já, kdybych ho viděl, jako sám o sobě mně přijde, jako že tančí jako Motika. Ale... Ty vole, Přema je hrozný frajer, vole, nevyhlašuj tady Přemu. Ale ty vole, ještě tam byl ten druhý bodec z toho, já na to moc nečumím, jako, nechci tady vyhlašovat nějaký pořady, ale víš, ko myslím, ne? Ten No jasně, no tak to je nová, vole, klasika. TV Já se Nova, na to čumím, vole. prostě ten druhý bodec z tebe. toho Masterchefa, řekneme to tady na rovinu, jako. Přesně, ty vole. Pan Punčochář, ty vole, Pan když to máme Punčochář. zmínit jmenovitě, ty vole. Takže jako takovýhle lidi tady i v Olomouci můžete potkat, vy ostatní, co nejste prostě z Olomouce. A nebo Krejčů, ty vole, když bys fandil někomu z Olomouce, jako by takhle třeba hokej, nebo obecně, ty vole, jako Krejča David, že jo, 46, ty vole, tak to je prostě jeden z nejlepších, jakoby takhle novodobých hokejistů, který tady máme, že? Teďka v Bostonu, ty vole. Jako už odešel, no, Boston ale kdybyste tu byli rok nazpět, tak už tady je. V Praze nemáte celebrity čuráci, vole. A ten kreten hlavně, vole, je šel doprovázet, ale na půlce cesty si ten pičus všiml, že nemá boty, vole. Naše tradice byla ten večer, si ty longáče, ten chlast, těch happy hours a pak jít do moře a Jsem totiž nažraný jak pytel, vole.